Kámo, já nevím, jak se tohle vůbec může dít. Prostě je to tam 60 odběratelů. Je to tam. Teďka to vypadalo, že už to prostě nepřepadne do konce měsíce. Ne. Včera 2 odběratele mi přibyli. Předevčírem mi přibyl 1. To je nice, hele. Chtěl bych vám moc poděkovat za tenhle můj cíl. Takže zvyšuji jenom o 5, jenom do 65, protože já nevím, no, kdyby mě sledoval. Chtěla bych, aby třeba, když máte nějaký známý, sourozence a tak dál, abyste jim řekli, ať se na mě kouknou. Že můj velký cíl je aspoň 1000 odběratelů, nebo spíš 100 000. Já totiž závidím všem youtuberům, co mají silver, golden i diamond YouTube button. Ale 1000 odběratelů by mi absolutně stačilo. Takže mi pojďte pomoct na těch 1000 odběratelů. A zatím čau.